Sedíte stále v práci, bolí vás záda, jste po operaci, neničte své zdraví každodenním nesprávným sezením u počítače. I při práci je možné záda posilovat a zlepšovat držení těla. Stoly Sit to Stand, u kterých můžete sedět i stát, pomáhají nejen vašim zádům, ale i správnému krevnímu oběhu. Tento střídavý způsob práce je účinnou prevencí proti hemeroidům a spálíte při něm víc kalorií než při běžném celodenním sezení. Výškově nastavitelné stoly Sit to Stand jsou vhodné pro každou výšku postavy, od školáka základní školy až po dospělého vysokoškoláka, freelancera, architekta či podnikatele. Volitelná výška stolu je 62 až 128 cm. Bez jakéhokoliv úsilí či námahy elektricky nastavíte jakoukoliv požadovanou výšku stolu. Nic nezvedáte, netaháte, nepřidržujete. Novou polohu nastavíte kdykoliv jednoduše pomocí elektronického tlačítka. Jde to samo, hladce a rychle. Můžete si přednastavit také tři vlastní paměťové pozice. Stoly Sit to Stand dodáváme přesně na míru. Jsou pevné, vyrobené z tuhých materiálů s nosností až 100 kg. Vyberte si z bohaté škály kombinací materiálu, povrchových úprav a barev. Skonsultujte s bolestí zad díky výškově nastavitelnému stolu Sit to Stand.